Hlášení Městského rozhlasu. Vážení občané, dnes, v sobotu 8. srpna, se bude konat v našem městě druhý ročník BMX a MTB závodů na kole Army Jam 2015 Pohořelice. Místo konání je v Army Dirt Parku na bývalém hřišti za parkem. Srdečně vás zvou OS Motocross Pohořelice a tým Army Dirt Park. Opakuji hlášení. Dnes, v sobotu 8. srpna, se bude konat v našem městě druhý ročník BMX a MTB závodů na kole Army Jam 2015 Pohořelice. Čau, tady Zdenda Vajter. Vítám vás na druhém ročníku závodu Army Jam. Letos nám pěkně vyšlo počasí, jezdců je taky dost a dirty máme po celkové rekonstrukci, tak se s námi pojďte podívat, jak to tady vlastně vypadá.